Já vás srdečně zdravím, tady je Radžníš a vítám vás u věšteckého balíčku a mám tady už rozložený tarot pana Rohlíčka a nebudu to zdržovat, nebo se mi tady kamera zblázní z toho ubrusu. Ten ubrus taky zrovna nemá dvakrát v lásce, takže někdy to pak začne tak jako třepotat, tak doufám, že už to nenastane. A máme tu dneska věštění na pokračování. Musím říct, že když jsem se ladil na to minulé povídání, tak mi přišlo, že začíná nějaký nový cyklus, že v tom původním příběhu jsme se dostali tam, kam jsme se dostali a teď přichází už jakási změna. A je velmi zajímavé, že ta změna nastává skrze fyzické tělo, které už nemá sílu pokračovat dál. Máme tady kartu smrti, v rohu máme pana Rohlíčka, který tu leží mrtvý. Nevím, jestli vy ho dobře vidíte na té kartě, jak tadyhle leží. A následuje to desítka holí, která ukazuje na to, že pana Rohlíčka velmi bolí záda. A nemůže se pomalu už ani hnout a cokoliv udělá, tak vlastně mu nepřinese to kýžené ovoce a mně se zdá, že on má vyrazit novým směrem, že vlastně už se nemá zaobírat tím, co bylo, nemá tlačit do zavřených dveří. A možná ve spojitosti se scryingem některé dveře zůstávají zavřené, i přestože jsme ten klíček měli, takže možná je čas vyrazit svým vlastním směrem, dát trošičku stranou ty stíny naše, něco, co prosazujeme na silu. Ale když si to tak vezmeme, tak teď je prostě čas vhodný na nějaké zásadní změny v životě. Proto, aby se nám více méně uzdravilo naše žití a bytí. A je také zajímavé to, že pokud tadyhle je nějaká nemoc, tak má svoji příčinu, která leží v našem stínu. Možná je na čase začít pátrat po duchovním rozměru potíží, které máme. A možná, že budeme potřebovat také vykonat nějakou cestu za terapeutem, léčitelem, někým, kdo by nám mohl dát rozřešení toho zdravotního problému. Prosím vás, já nejsem diagnostik, ano, to si řekněme na rovinu. Ale existuje spoustu lidí, kteří vám v tomhle tom směru mohou pomoci. No, dámy tady vlastně chodí, že klíčem pro některé z vás je skutečně i fyzická cesta do vzdálenějšího města. A možná, že i samotné přesídlení pro vás by bylo ozdravné. Že tady mi chodí, že se kumulují prostě nějaké věci, které vás jenom utlačují a možná, že vystoupení z té situace a hledání nového směru může být pro vás přínosem. Něco jako, že někdy si myslíme, že prostě v tom místě to nejdřív potřebujeme dořešit, vyčistit, uklidit a tady se mi zdá, že ne, že prostě jako vyloupnout a jít dál novým směrem. Uzavřít nějakou kapitolu, prodat dům, přestěhovat se, prodat byt, přestěhovat se. Nebo vystoupit ze situace, ve které jsem a odjet někam na nějakou dlouhou dobu pryč. Že to tady nevnímám jako útěk, ale jako řešení té situace. Když je to teda tak komplikované, tak jdu. A teď to vztahnete třeba na práci, jo? Začíná to být, nebo je to už nějakou dobu komplikované v práci, vyzkoušel jsem spoustu variant, jenom mě to zatěžuje, volím jinou cestu, jdu jiným směrem, jdu dál. Ne, toto není prostě zdroj mého štěstí, jdu hledat něco, co mě baví. Když to stáhnu na vztah, jsem v nějakém vztahu, udělal jsem 10 000 kroků, už toho je prostě na mě moc, druhá strana se nesnaží, jdu dál novým směrem, stěhuju se, rozcházíme se. Vlastně mi chodí, že tou duchovní příčinou nemoci nebo té situace může být neochota udělat změnu v životě. Že nejsme tak flexibilní, jak se vlastně děláme. Možná, že už 13 měsíců přetahujeme, jo, v té práci, nebo 13 roků přetahujeme v nějakém vztahu. Možná už před 13 lety jste cítili, že to prostě není ono. No a teď máte nějaký období 10 dnů, 10 týdnů, 10 měsíců, ve kterých byste měli provést změnu.
Co vy na to? Chce se vám do té změny? Jste na ní připraveni? Možná vás zajímá, co by ta změna přinesla. No tak v každém případě určitý konce a strachy z těch konců. Ono by se to zakončilo trošičku později, než si myslíte, ale předcházelo by tomu, co potřebuju já pro svůj život. Bylo by tam trošičku snížení životního standardu, bylo by tam trochu to, že musím zase od píky začít nějakým způsobem vydělávat na sebe, že to nebude asi tak jednoduchý utáhnout ten život sám, ale přijde mi, že se tím podaří vyloženě zakončit to nepříznivé období a samotný výsledek je velmi mírný. Máme tady kartu mírnosti, je harmonický, je tu radost, která se sem vrací. A když si vezmete tu kartu, která byla jako prostřední, ta desítka holí, tak tady máme pana Rohlíčka, který prostě úplně chcípe. A tady je pan Rohlíček, který se raduje v nějakých svých omezených možnostech nebo v tom nastavení, ve kterém je. Tak co byste radši? Chcete radši dřít, přetahovat, ztrácet energii v něčem, co vám sice dává určitou jistotu, anebo chcete zažívat radost, uvolnění v něčem, co třeba není úplně optimální, ale je to vaše a cítíte se v tom dobře. Mně přijde, že tadyhle je docela dost silná jako proměna v tom psychickém stavu a myslím si, že i třeba nějaký potíže, který byste měli zdravotní, by se mohly vyřešit tou změnou. Jo, že ne všechny onemocnění, prosím vás, teď mě neberte doslova, že každá nemoc se takhle vyléčí, jo? Ale jsou nemoci, které jsou spojeny prostě s naší psychikou, tradičně si můžeme říct třeba ty žaludeční vředy, které si můžete uhnat prostě stresem v práci. No a teď, když uděláte tu změnu, tak najednou valá, všechen stres je pryč, vy si vyčistíte hlavu, přijde teda samozřejmě konec, možná budete mít stresíky z toho, jak se zakotvíte v tom novém životě, ale uleví se vám na psychice. Takže zkuste zauvažovat, jestli třeba ten 14. rok chcete ještě přetahovat nebo ne. Je to zajímavý, 13. 14. smrt, mírnost. A možná opravdu nastává ten čas, kdy je potřeba dát na první místo svůj klid, svoji harmonii a lásku sama k sobě. No a myslím, že jo, že takhle to může být. Jenom se teď podívám, jestli je tu nějaký chyták. No, chyták je tu, že to jenom moc propřemýšlíte. Takže nic jako velkolepýho. Vy už vlastně to řešení víte, vy ho jenom nechcete udělat, čekáte na to, až se ty změny udějí sami a vlastně odevzdáváte odpovědnost za svůj život do rukou osudu a čekáte, že osud to rozhodne, ale nerozhodne, přátelé. Rozhodnete vy, rozhodne vaše zdraví, rozhodne vaše vnitřní nastavení. Nic víc, nic míň. Tak nezbývá mi, než vám popřát, ať se to rozloustne, posune kupředu a budu se těšit příště. Mějte se krásně.